Ostrava, hlavní nádraží, Bohumín, Český Těšín, and Návsí. Scheduled departure at 6:24 p.m. Vážení cestující, osobní vlak číslo 9143 linky S9 společnosti České dráhy ve směru Strančice odjede od nástupiště číslo 5 severní část. Pravidelný odjezd v 18 hodin 20 minut. Na nástupišti číslo 5 severní část ukončete nástup do osobního vlaku číslo 9143 linky S9 společnosti České dráhy ve směru Strančice, pravidelný odjezd v 18 hodin 20 minut. Vlak je připraven k odjezdu. Na nástupišti číslo 4 severní část ukončete nástup do expresu číslo 541 Ostrava společnosti České dráhy ve směru Pardubice hlavní nádraží, Olomouc hlavní nádraží, Ostrava Svinov, Ostrava hlavní nádraží, Bohumín, Český Těšín, Návsí, pravidelný odjezd v 18 hodin 24 minut. Vlak je připraven k odjezdu. Ladies and gentlemen, Olomouc Central, please board an express 549 Ostrava, economy České dráhy to Návsí, scheduled departure at 6:24 p.m. The train is ready for departure. Na nástupišti číslo 5 jižní část ukončete nástup do osobního vlaku číslo 2019 linky S80 společnosti České dráhy ve směru Prané nad Vltavou a Dobříš, pravidelný odjezd v 18 hodin 25 minut. Vlak je připraven k odjezdu. Na nástupiště číslo 1 jižní část ukončete nástup do osobního vlaku číslo 8854 linky S7 společnosti České dráhy ve směru Karlštejn a Pravidelný odjezd v 18 hodin 17 minut. Vlak je připraven k odjezdu. Stanice Praha, hlavní nádraží, osobní vlak číslo 2552 linky S9 společnosti České dráhy ze směru Benešov do Prahy. Pravidelný příjezd v 18 hodin 22 minuty přijel k nástupišti číslo 7 jižní část. Vlak zde jízdu končí. Prosíme, vystupte. Rychlík číslo 613 Svatava společnosti České dráhy ze směru Cheb. Pravidelný příjezd v 18 hodin 28 minut přijede k nástupišti číslo 5 jižní část služebně na 24. kolej. Vlak zde jízdu končí. Zpožděný rychlík číslo 1249 společnosti České dráhy ze směru České Budějovice. Pravidelný příjezd v 18 hodin 11 minut přijede k nástupišti 1A služebně na kolej 13A. Vlak zde jízdu končí. Vážení cestující, osobní vlak číslo 9962 linky S7 společnosti České dráhy ve směru Dobřichovice odjede od nástupiště číslo 1 severní část. Pravidelný odjezd v 18 hodin 27 minut. Na nástupiště číslo 1 severní část ukončete nástup do osobního vlaku číslo 9962 linky S7 společnosti České dráhy ve směru Dobřichovice. Pravidelný odjezd v 18 hodin 27 minut. Vlak je připraven k odjezdu.
mezistátního vlaku Euronight číslo 458 Kopernikus společnosti České dráhy ve směru Ústí nad Labem hlavní nádraží, Děčín hlavní nádraží, Bad Schandau a Leipzig, pravidelný odjezd v 18 hodin 27 minut. Vlak je připraven k odjezdu. Ladies and gentlemen, on platform 6, please board the international Euromed train 458 Copernicus with the company. Severní část. Pravidelný odjezd v 18 hodin 30 minut. Na nástupiště číslo 7 v severní část ukončete nástup do rychlíku číslo 638 Matthias Braun společnosti České dráhy ve směru Praha-Holešovice. Pravidelný odjezd v 18 hodin 30 minut. Vlak je připraven k odjezdu. Osobní vlak číslo 9959 linky S7 společnosti České dráhy ve směru Úvaly odjede od nástupiště číslo 2 severní část. Pravidelný odjezd v 18 hodin 28 minut. Na nástupiště číslo 2 severní část ukončete nástup do osobního vlaku číslo 9959 linky S7 společnosti České dráhy ve směru Úvaly. Pravidelný odjezd v 18 hodin 28 minut. Vlak je připraven k odjezdu. Rychlík číslo 653 František Křižík společnosti České dráhy ve směru Tábor, Veselí nad Lužnicí a České Budějovice odjede od nástupiště číslo 6 jižní část. Pravidelný odjezd v 18 hodin 34 minut. Upozorňujeme cestující, že v úseku mezi stanicemi Tábor a České Budějovice budou z provozních důvodů přepraveny autobusy. Děkujeme za pochopení. Poslední výzva pro cestující směr Praha letiště. Stanoviště autobusů je v ulici Wilsonova, směr Florence, před Fantovou budovou. Žádáme cestující o ukončení nástupu. Ladies and gentlemen, the last announcement. Passengers in direction to Prague Airport. The bus stop is on Wilsonova Street in the direction of Florence, in front of the building Fantova. The bus is ready for departure. Osobní vlak číslo 8853 linky S7 společnosti České dráhy ze směru Beroun. Pravidelný příjezd v 18 hodin 36 minut přijede k nástupišti číslo 1 jižní část služebně na 9. kolej. Vlak zde jízdu končí. Rychlík číslo 1149 Kamenice linky R3 společnosti České dráhy ze směru Turnov. Pravidelný příjezd v 18 hodin 38 minut přijede k nástupišti číslo 5 v severní část služebně na 24. kolej. Vlak dále pokračuje ve směru Praha-Vršovice. Pravidelný odjezd v 18 hodin 38 minut. Stanice Praha, hlavní nádraží. Vlak LE číslo 1364 společnosti Leo Express ze směru Karviná hlavní nádraží. Pravidelný příjezd v 18 hodin 22 minuty přijel k nástupišti číslo 1B. Vlak zde jízdu končí. Prosíme, vstupte. Station Praha hlavní nádraží. The train LE 1364 of Leo Express Company from Karviná hlavní nádraží scheduled arrival at 6:22 p.m. Arrived platform 1B. This train terminates here. Please get off board. Stanice Praha, hlavní nádraží. Zpožděný rychlík číslo 1249 společnosti České dráhy ze směru České Budějovice. Pravidelný příjezd v 18 hodin 11 minut přijel k nástupišti číslo 1A. Vlak zde jízdu končí. Prosíme, vstupte. Na nástupiště číslo 6 jižní část ukončete nástup do rychlíku číslo 653 František Křižík společnosti České dráhy ve směru Tábor, Veselí nad Lužnicí a České Budějovice.
Pravidelný odjezd v 18 hodin 34 minut. Upozorňujeme cestující, že v úseku mezi stanicemi Tábor a České Budějovice budou z provozních důvodů přepraveni autobusy. Děkujeme za pochopení. Vlak je připraven k odjezdu. Osobní vlak číslo 2559 linky S9 společnosti České dráhy ve směru Strančice a Benešov u Prahy odjede od nástupiště číslo 7 jižní část. Pravidelný odjezd v 18 hodin 38 minut. Osobní vlak číslo 2014 linky S80 společnosti České dráhy ze směru Dobříš. Pravidelný příjezd v 18 hodin 35 minut přijede k nástupišti číslo 5 jižní část služebně na 22. kolej. Vlak zde jízdu končí. Stanice Praha, hlavní nádraží. Rychlík číslo 613 Svatava společnosti České dráhy ze směru Cheb. Pravidelný příjezd v 18 hodin 28 minut přijel k nástupišti číslo 5 jižní část. Vlak zde jízdu končí. Prosíme, vystupte. Osobní vlak číslo 9138 linky S9 společnosti České dráhy ze směru Strančice. Pravidelný příjezd v 18 hodin 42 minuty přijede k nástupišti číslo 7 severní část služebně na 32. kolej. Vlak dále pokračuje ve směru Praha Horní Počernice. Pravidelný odjezd v 18 hodin 43 minuty. Osobní vlak číslo 9134 linky S3 společnosti České dráhy ze směru Praha Vršovice. Pravidelný příjezd v 18 hodin 46 minut přijede k nástupišti číslo 7 jižní část služebně na 32. kolej. Vlak dále pokračuje ve směru Bělník. Pravidelný odjezd v 18 hodin 48 minut. Osobní vlak číslo 9145 linky S9 společnosti České dráhy ve směru Strančice odjede od nástupiště číslo 7 severní část. Pravidelný odjezd v 18 hodin 50 minut. Dovolujeme si vás upozornit na odjezd autobusové linky Airport Express směr Praha letiště. Nejbližší spoj ve směru Praha letiště má pravidelný odjezd v 19 hodin 0 minut. Stanoviště autobusů je v ulici Wilsonova, směr Florence, před Fantovou budovou. Ladies and gentlemen, we would like to inform the passengers to departure of the bus line to Prague Airport. The Airport Express in direction Prague Airport has departure at 7:00 p.m. The bus stop is on Wilsonova Street in the direction of Florence, in front of the building of Fantova. Společnosti České dráhy ve směru Pardubice hlavní nádraží, Břeclav, pravidelný odjezd v 18 hodin 52 minuty bude přistaven k nástupišti číslo 4 severní část služebně na 14. kolej. Passengers, announcement. The International Railjet Train 373 WA Mozart of the company České dráhy to Pardubice 11